Nevelké Vrbičany se zajímavě zapsaly do našich moderních dějin, když se po zabrání českého pohraničí nacistickým Německem v roce 1938 staly poslední českou vesnicí. A tak tam vznikla celnice a hraniční kontrola. Úředníky tehdy ubytovali v hospodářských budovách tamního zámku, jehož osud ale po celý zbytek 20. století nebyl zrovna veselý. Nedávno ale našel svého zachránce a dnes se probouzí k novému životu. A návštěvníci se mohou při prohlídce expozic podívat, jak pokračuje rekonstrukce památky. V roce 1786 si František Karel Kresl, svobodný pán z Kvaltenburka, nechal při svém poplužním dvoře postavit pozdně barokní zámek. Byl to osvícenecký český šlechtic, aktivní člen zednářských loží v Praze a ve Vídni. Hned další majitel, František Karel Puteány, sídlo zmodernizoval a vtiskl mu klasicistní ráz. Tuto podobu zachytila na svém obrazu Amálie Mánesová v roce 1846, když na zdejším zámku učila malovat dceru tehdejšího majitele, rytíře Viléma Jenšíka z Ježova. V té době totiž patřila znalost malby k žádaným dovednostem mladých šlechtičen. A proto Amálie Mánesová tak za vydělané peníze mohla podporovat své bratry Josefa a Kvída Mánesovy. Obraz se stal natolik slavný, že ho Česká pošta vydala v roce 2007 na známkách. Od roku 1872 až do německé okupace Československa patřil zámek hrabatům z rodu Herberštejnů z nedalekých Libochovic. V těchto prostorách se nacházel apartma barona Hans Henninga von Hartroth, nuceného správce zdejšího velkostatku od roku 1939, kdy byl Němci zabaven rodině Herberštejnů. Baron Hartroth i s rodinou své manželky se zapletl do plánovaného atentátu na Hitlera a po prozrazení účasti na spiknutí zde 7. července roku 1944 spáchal sebevraždu podle pamětníku jen chvíli před příjezdem gestapa, před chystaným začiněním. Pravděpodobně tak učinil proto, aby zabránil při výslechu prozrazení plánu atentátu. Po válce zámek sloužil jako internát a pomalu chátral až do roku 2011, kdy se dočkal zahájení opravy. Při rekonstrukci zámku se v této místnosti postupným odkrýváním jednotlivých vrstev objevily fragmenty původní výmalby. Domníváme se, že tato místnost byla dámskou ložnicí. Taktéž podlaha byla překryta dřevěnými deskami, pod nimiž se nalézají bohužel již částečně poškozené kazetové parkety mozaikového vzoru. V dohledné době počítáme s tím, že obnovíme jak podlahu, tak i barokní výzdobu stěn. Část je už hotová. V přízemních komnatách byl instalován nábytek dokumentující život na venkovském sídle v první polovině 20. století. Doplňují ho nejcennější exponáty ze sbírky Hany Millerové z Teplic. Od roku 2007 shromáždila více než 550 dětských kočárků z celého světa. Mezi nejzajímavější exponáty patří kočárky pro dvojčátka, protože v době před 100-120 lety se tolik dvojčátek nerodilo. Tady máme kočárek, je to vlastně dřevěná kárka, která se jednou manipulací dala upravit tak, že děti mohly sedět zádičky k sobě, mohly sedět za sebou, anebo i proti sobě. Maminka si mohla vlastně řídit, jak ty děti budou sedět. Velice zajímavý kočárek, na který jsem pyšná, je tento. Je to kočárek české výroby značky Premier. Je to sportovní verze z 20. let minulého století. Děti seděly vlastně čelem proti sobě. Kočárek je celoskládací a má i takové vychytávky, že je zde úložný prostor, kam si maminka mohla dát své věci pro děti. Na stěnách chodeb nebo ve vstupní hale jsou k vidění obrazy současných malířů. V zatím neopravených místnostech zase najdete precizní papírové modely známých staveb. S prohlídkou zámku nečekejte do května na zahájení sezóny. Předem ohlášené návštěvy můžou dorazit kdykoliv.